Říká se, že nejlepší nápady člověk dostává, když je buď ve sprše, anebo v hospodě. A stejně jako každý skvělý příběh, i ten můj začal po několika pivech. Byli jsme s kamarády oslavit konec semestru a najednou, z ničeho nic, k nám přitančila taková drobná podnapilá slečna a protože chtěla trochu pozornosti, tak mě kousla do ruky. Když jsem se potom ráno probudil, uvědomil jsem si dvě věci. Za prvé, už nikdy v životě nebudu pít alkohol. A za druhé, ztratil jsem cit na hřbetu ruky. Jako správný anatom jsem samozřejmě věděl, co se stalo. Ta slečna mi musela překousnout jednu z periferních nervových větví, které se mi táhnou těsně pod kůží na ruce a starají se o její citlivost. Mě ale trápila úplně jiná otázka. Existují desítky operací, které se na tom hřbetě ruky dělají. Jak to ti chirurgové provádějí, že jejich pacienti neskončí úplně stejně jako já? Ukázalo se ale, že to špatná otázka, protože studie za studií popisují opakované poškozování pacientů při všemožných operacích ruky a můj překousnutý nerv dokonce patří mezi tři vůbec nejčastěji poškozené nervy na lidském těle. Jaké jsou příznaky? Výpadky citlivosti a prudké, ostré, neuropatické bolesti. Jen si to představte, máte 60-letou babičku, která má tak těžkou artrózu palce, že už ani neudrží skleničku v ruce, jde k doktorovi a ten jí dá z brusu nový umělý kloub. Babička celá šťastná, popadne to chodítko, běží domů. A doma si uvědomí, že necítí ani palec, ani ukazovák. No, v tu první chvíli to asi tolik netrápí, ona se potom párkrát o něco spálí v kuchyni, všichni dobře víte, otřete se o horký hrnec, o kamna, o cokoliv a rychle ucuknete. To ona už teď nemůže, protože to necítí. Ale potom zapne si ordinaci v růžové zahradě, vezme si svoje oblíbené pití, jde k televizi a najednou rukou jí projede ostrá neuropatická bolest a už jí zase všechno padá z rukou. Asi si teď říkáte, brzdi. Já jsem viděl básníky a dobře vím, že každý doktor se v prvním ročníku učí anatomii. Vždyť ti chirurgové přece vědí, kudy ty nervy vedou, ale ukazuje se, že moderní anatomie 21. století neví o nervech na hřbetě ruky skoro nic. Dokonce existují studie, jedna z nich tady leží na zemi, které tvrdí, že to je tak komplikované téma, že v podstatě nejde popsat, že to u každého člověka probíhá úplně jinak, není v tom žádná pravidelnost a takový výzkum by byl jenom ztrátou času. Nelze popsat ztráta času. Challenge accepted. Několik dní po svém úrazu, jsem si sehnal všechno potřebné pro anatomický výzkum. To znamená spoustu pici, hromadu kafe a velkou hromadu lidských mrtvol. Na pitevně jsem strávil asi 150 hodin čistého času a za tuto dobu jsem vypreparoval, nafotil, změřil a schematicky překreslil nervová větvení z téměř 200 lidských rukou. A tato schémata nervového větvení jsem přenesl do počítače a vytvořil z nich digitální model, v podstatě takovou mapu ruky, na které je jasně patrné, kudy na té ruce u lidí běží nervy nejčastěji a kudy neběží vůbec. Jo, je to podobný princip, jako když kdysi Tomáš Baťa stavil sídliště, tak postavil domy, ubytoval do nich lidi a potom je několik týdnů nechal, ať chodí do práce, z práce, k lékaři, k sousedům. A pak se vrátil a sledoval, kde byla nejvíc vyšlapaná tráva. Řekl si jasně, tudy ty lidi chodí nejčastěji, tady postavím chodník. V mém případě to je ale naopak, kde je nejvíc vyšlapaná tráva, tudy běží nejčastěji nervy na ruce a tomu místo je dobré si v chirurgii vyhnout. Moje práce tedy dokázala pravý opak toho, co se tvrdí ve všech těch studiích. Nervy na ruce běží velmi pravidelně a já této pravidelnosti využil a vytvořil jsem model nového operačního přístupu ke kloubům palce. Je to operační přístup, který využijete u 20-letého zahradníka se zlomeninou, u 60-leté babičky s artrózou, ale hlavně tento operační přístup má téměř o 70% nižší šanci na jakékoliv nervové poškození pacienta. O 70% méně neuropatických bolestí, o 70% méně poruch citlivosti. A v čem je ten trik, ptáte se? Inu, stačilo ho prostě posunout asi o půl centimetru. To je celé.